Takže u mikrofonu máme asistenta trenéra týmu Vršovic, Vláďu Šimra, který nám zhodnotí utkání, ve kterém Vršovice byli podle tabulky favoritem, ale odjíždí poražení 3-0, takže, nebo zpět 0-3. Vláďo, co k tomu říct? No, my jsme chtěli do utkání vstoupit úplně jinak, my jsme chtěli být aktivní, to se nám vlastně nepodařilo, protože jsme dostali brzo góla. Druhou půli jsme to chtěli zvrátit, ale rozhodla podle mě červená karta, kterou jsme dostali a potom asi domácí určitě zaslouženě vyhráli. No, je to určitě možná vysoký skóre 0-3, s tím asi jste na Kopaňu nejeli. Je to velký zklamání, protože my jsme přijeli sem, že jsme chtěli bodovat a s tímhle výsledkem jsme vůbec nepočítali ani. S jakým umístěním budou Vršovice spokojený po skončení této sezony, která byla rozehraná velmi dobře? Já bych řekl, tak my máme cíle tak do toho pátého místa být, nic víc. Dobře, děkujeme, ať se daří. Takže Jarušku, první jarní zápas, dneska se nám bude hodnotit dobře. Vyhráli jsme 3-0 nad Vršovicema, což soupeř dneska přijel v roli favorita, takže dvojnásobný úspěch. No, tak určitě spokojenost. Samozřejmě ještě s hrou úplně ne, tam byly v naší hře, hlavně dneska v té ofenzivní činnosti, spousty zkažených přihrávek, které jsme prostě zbrkle řešili ty situace přechodový 4-2. Tam v jedné situaci jsme tam šli i 4-1. Prostě jsme to nedostali ani do koncovky, ale zaplať pámu, máme 3 body, ty jsme potřebovali. Tomáš Poláček, první gól a krásná přihrávka před druhou brankou. Jsi spokojen s tím, co dneska tady převedl? No, tak u mě je známo, že já nerad chválím, ale musím pochválit hlavně za tu přihrávku, ta teda byla nádherný, ta nádherná teda. Je vidět, že to asi někdy hrál už. No. A Honza Píšek naskočil v roli střídajícího hráče a vstřelil 2 branky, takže to taky určitě start jako hrom. Tak určitě jsme rádi, že mu to takhle vyšlo a jenom aby to takhle pokračovalo dál. No. 3-0 v prvním kole, mužstvo, co bude dělat pro to, aby mužstvo neusnulo na Vavřínech? Tak trénujeme normálně dál, já si myslím, že na Vavřínech určitě nemáme důvod usínat. Za prvé postavení našeho mužstva v tabulce je ve spodu a za druhý bylo tam i spousty chyb. Takže za týden proti Viktorii Žižkov navážeme na tento zeměna výsledek a hru rovněž pěknou? No tak doufáme, uděláme pro to maximum. Takže neděle 14:30. Jasný, zveme všechny diváky. Děkujeme.